se může nápad na útoči a krásný kůž. Základná pustina, Dýmová. Ona už jde, všichni nesporší, ale jde. Velká škoda. Hrnčero se může nápad na útoči a krásný kůž. Základná pustina, Dýmová. Velká škoda. A hned poviem prečo. Aj keď náš svieti náš v právom prúde 14.58, voda išla z mašiny neskôršie, ako by mohla.